Psal se rok 1964, když komunistická vláda prohlášením číslo 180 rozhodla o osudu Starého Města Mostu. Vládní usnesení začínalo takto. Vyuhlením mosteckého pilíře a využitím uvolněného prostoru pro výsypku bude výrazně zlepšeno výsypkové hospodářství. A bylo rozhodnuto. Usnesení, od něhož letos uplyne již 56 let, si nyní připomínají v oblastním muzeu v Mostě. Výstava, kterou připravil Národní památkový ústav, konkrétně jeho pracoviště v krásném Březně Ústí nad Labem. A ta výstava se věnuje likvidaci mostu starého a projektům a realizaci mostu nového. Fotografie především jsou tu od 60. let, až dalo by se říci dodnes. Že se jedná i dnes o aktuální téma, napovídá vysoká návštěvnost vernisáže. O jejíž zahájení se postarali žáci Základní umělecké školy F.L. Gassmana v Mostě pod vedením Jana Mareše a Lenky Paškové. Výstava mapuje osudy Starého Mostu, ze kterého se zachoval jen kostel, ale i vznik mostu nového. Fotografie doplňují i zajímavé 3D exponáty ze sbírky Oblastního muzea a galerie v Mostě. My jsme tu výstavu si dovolili doplnit něčím z našich sbírek, konkrétně ukázkami kovových dveří z budov ve Starém Mostě, které zřejmě lze datovat do období kolem roku 1500. To jsou velmi krásné exponáty. A potom některé modely, které připomínají budovy již zaniklé nebo nerealizované projekty. V tomto případě tady vystavujeme dva projekty nového muzea v Novém Mostě, které nakonec nebylo vybudováno, mělo se nacházet na Šibeníku. Výstava je rozsahem spíše komorní, nabízí ale opravdové skvosty, které připomínají původní městské muzeum. To je prosím jedna ku jedné rekonstrukce podoby části fasády Starého muzea ve Starém Mostě. Originální jsou ty dřevěné dveře a potom ta z černého skla zhotovená tabulka, která označuje městské muzeum. Co je zajímavé, je to, že my víme o té tabulce, že musela vzniknout ještě před rokem 1892, kdy byla měnová reforma, protože se tam uvádí vstupné v krejcarech a potom je to přepracováno na vstupné v korunách. Výstava s názvem Most, zánik a zrození bude v Oblastním muzeu a galerii v Mostě k vidění do 31. května letošního roku.